Jak vycházet s vlastní mámou? Tohle téma je pro mnoho žen velmi těžké. A já jsem vždycky věděla, že náročné může být pro řadu žen. A od určité doby jsem pak mohla nahlédnout ještě víc pod pokličku, jak až moc složitý a bolavý ten vztah někdy bývá. A potkávám ženy, které ještě v 50 letech velmi trpí svým vztahem s maminkou, která jim třeba volá a kdykoliv se s ní setkají, ať už na blízko nebo na dálku, tak jim nějakým způsobem dává najevo, že oni nejsou dost, že nejsou dost dobré, že dělají špatná rozhodnutí, nebo se snaží zasahovat do výchovy jejich dětí způsobem, který je pro tu ženu neakceptovatelný. A stačí 5 minut s mámou někdy a ta žena je úplně bez sebe, sebevědomí má na nule, je rozhozená, je vzteklá, je smutná a tak dále. Samozřejmě mnohdy ten vztah není až tak dramatický, odehrává se tohle v nějaké jemnější podobě a současně po světě běhá spousta žen, díky bohu, které mají vztah se svojí maminkou dobrý a považují za svou podporu a za někoho, koho z celého srdce milují. Ale vím, že často to tak nebývá a přitom ten vztah s mámou je pro nás tak výrazný, tak významný na mnoha úrovních. Nejenom proto, že ten kontakt s ní nějak nemůžeme úplně vymazat ze života, můžeme ho třeba eliminovat, můžeme eliminovat vzájemné telefonáty, můžeme eliminovat návštěvy, snížit jejich frekvenci, zkrátit jejich délku, ale i když to uděláme, tak pokud je v tom vztahu nějaké pnutí, tak nás to trápí. A proč je ten vztah pro nás tak důležitý, má ještě hlubší pozadí, protože, jak se říká, my jsme ze stejného těsta. A i z vědeckého pohledu, my když se ocitneme s mámou ve stejné místnosti, v blízké vzdálenosti, tak naše těla na sebe reagují. Naše těla totiž začnou vysílat tu zprávu, já jsem ty, ty jsi já. Jo? Je tam stejná DNA a to tělo ví, nebo ta naše těla ví, že k sobě patří. A tohle může být velmi bolestná podprahová zpráva, pokud je pro vás vztah s maminkou složitý. Protože třeba zažíváte, že se vaše máma chová úplně hrozně, že absolutně nesouhlasíte s jejím chováním, s tím, co říká, nechápete to, je to pro vás zraňující a tak dále. Jenže pak je ve vás taková další součást podvědomá a ta říká, ale ty jsi jako ona, jo? Prostě tam je tahle část, která podprahově komunikuje, ale vždyť ty jsi taky jako tvoje máma, vy jste stejný. A vlastně jo, my do určitý míry jsme stejný jako naše máma, i když máme třeba jiné povahové rysy a jinak se chováme, jinak mluvíme, jinak se projevujeme. A i tohle může být takové bolestné podprahové zjištění. Já jsem jako ona a já nechci být jako ona. Každopádně je pro nás tak úlevné, když dokážeme do vztahu s maminkou vnést klid a lásku. Nezávisle na tom, jak ona se k nám chová, k nám a k našim dětem a k dalším lidem. Nezávisle na tom, že třeba má projevy, které nerezonují s tím, jak vnímáme sebe, jak vnímáme svět. A je to možné, i když se to třeba pro někoho z vás bude teď jevit jako velmi nereálné, tak každý z nás může změnit vztah ke své mámě i k tátovi, ale teď zůstanu u tématu mámy, ale můžeme změnit vztah ke svým rodičům, i když oni se dál chovají tak či onak, způsobem, který nás zraňuje a se kterým nesouzníme. A jeden z těch kroků, které můžete udělat, je, že se vžijete do toho, v jaké situaci žili oni. Jo, že si představíte svoji mámu, jaký to bylo, když ona byla malá, se svojí maminkou, když se začnete zajímat o její životní příběh, o podmínky, ve kterých vyrůstala. A když si dáte tu práci a opravdu se do toho víc vnoříte a třeba si i popovídáte nad fotografiemi, pokud je to možné a vaše maminka ještě žije, tak si s ní i popovídáte o tom, jaké měla dětství. A možná vám nebude chtít nic vyprávět, možná její vzpomínky na dětství budou tak bolaví, že vás odbyde a bude na vás třeba nepříjemná, vůbec nebude mít chuť o tom mluvit.
Ale tak zkuste se ji to alespoň nějakým způsobem představit, nacítit, navnímat. Jo? To je jeden z dost důležitých kroků, který můžete udělat, protože někdy to, že se otevřeme tomu, jak prožívá ten druhý a jaké životní zkušenosti má za sebou, tak nám to vnese určitou míru pochopení, porozumění a soucitu. Ne ve smyslu, je chudinko, bla, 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 ale že opravdu dokážeme spolu prožít a spolu cítit, co se u toho druhého člověka odehrává. A tohle, když dovedeme opravdu z hloubky našeho srdce, tak pak najednou mizí takové to naše vlastní emoční pnutí, jo, kdy jsme třeba frustrovaný, smutný, vzteklý z toho, jak se ten druhý člověk k nám chová. A tak to je něco, k čemu vás chci pozvat, a ne abyste to nechali jenom jako myšlenku, ale zkuste si to, každý z vás, ať už vaše maminka žije nebo nežije, dát si tu chvilku a popřemýšlet, procítit, v čem ona či on vyrůstala, protože to může být jeden z důležitých stavebních kamenů toho, aby se váš vztah nějakým způsobem prohloubil a začal zlepšovat. A když mluvím o zlepšování vztahu, tak i těm z vás, kdo máte třeba totálně náročný vztah s mámou, chci dodat naději, protože vím o tolika případech, kdy ten vztah s maminkou byl velmi bolavý, velmi složitý, naprosto trýznivý a dalo by se třeba mluvit i o tyranii v dětství. A vím, že i tyhle ženy dokázaly vztah s mámou transformovat. Někdy tak, že v sobě našli tu lehkost a odstup a lásku k ní a najednou ta její slova se jich už tolik nedotýkala, nebyla to jako taková ta bodlavá kudla do srdce, ale dokázali to vnímat jinou optikou. A někdy dokonce i tak, že se maminka, světe div se, začala jinak chovat k ním. A tohle přichází skrz tu naší vnitřní proměnu, že my, když se změníme, to pochopitelně platí nejenom pro mámu, ale i vztah s partnerem a vztah s dalšími lidmi našeho života. Když v sobě uvnitř něco změníme, když v sobě uvnitř něco přenastavíme a naladíme se na takový hlubší klid a lásku, tak ono to obrovským způsobem transformuje i ty vztahy kolem nás. Často, doslova, opravdu i to, jak se k nám druzí lidé chovají. Najednou se začnou jinak chovat, najednou nám začnou jiné věci říkat. A zatímco dřív třeba by návštěva u mámy trvala nějakou útrpnou půl hodinku a pak bychom naštvaní odcházeli, tak se z toho může stát příjemný půl den nebo celý den společně stráveného času. A tohle není můj koncept, to je příběh, který jsem četla anebo i slyšela ze zpětné vazby žen. Takže jo, určitě to jde a někdy to stojí určité sebezapření, protože se nám do těch bolavých věcí nechce, ale každopádně to stojí za to. Pokud je to téma, které s tebou rezonuje a chtěla bys jako žena jít ještě dál, tak kromě toho, co jsem ti navrhla v tomhle videu, prožij si, jaký to bylo, když tvoje máma byla malá, jaký vztah ona měla se svojí maminkou, zkus se do ní opravdu vcítit. Ale kromě toho můžeš udělat dalších pár kroků. A jsou to kroky, které s ženami sdílím ve formě takového prožitkového procesu a v kurzu Láska je tvůj zdroj, který bude začínat už zanedlouho, 11. února. A to je 4týdenní cesta, kde ženu provázím nejenom na cestě vztahu s mámou, ale je tam i vztah k vlastnímu tělu, k vlastním emocím, k sobě sama. Je to velmi hluboký seminář, který vám může zabrat sice třeba jenom pár hodin týdně, ale většinou může být opravdu takovým spouštěčem hlubokých změn v sobě, po kterém ženy bývají víc uvolněné, víc spokojené, víc klidné a víc láskyplné. Já jsem ten kurz nazvala Láska je tvůj zdroj, protože v době, kdy jsem ho tvořila, tak jsem vnímala, jak jo, my ženy jsme velmi závislé na kvalitě vztahů, které máme kolem sebe, s partnerem, s rodiči,
s dětmi, s přáteli a tak dále. A protože jsou pro nás vztahy tak klíčové, tak kdekoliv je tam nějaká disharmonie, my to chceme vylepšit, my to chceme spravit. A někdy je to opravdu těžké, protože ta druhá strana nespolupracuje. A já jsem si říkala, OK, tak co můžu pro ženy udělat, jak jim můžu umožnit, aby spravovali vztahy s těmi blízkými lidmi, když ti druzí nespolupracují. A to může být právě třeba partner, který řekne, ne, žádný knihy číst nebudu, žádný kurzy mi nekupuj, všechno je v pohodě, já jsem v pohodě, jo. A já jsem si říkala, jo, ale tak pořád je tam cesta. A ta cesta je, že nebudu pracovat na vztahu a nebudu pracovat na tom, že vylepším partnera, ale změním něco v sobě. A to pak často i změní kvalitu vztahu a dokonce to změní i to, jak se ke mně chová partner. Tak to byl takový můj první impuls, když jsem tvořila kurz Láska je tvůj zdroj, a to už je teď rok a půl, a od té doby jim prošlo mnoho tisíc žen a teď v únoru opět můžeš vstoupit. A já tě z celého srdce zvu, protože je to něco, co s relativně malým časovým a s relativně malým finančním vkladem může opravdu zásadním způsobem změnit tvůj život, změnit to, jak se v životě cítíš, posunout tě k takovému radostnému ukotvení v sobě, posunout tě k tvojí vnitřní síle a udělat z tebe ženu, která je radostná a v sobě ukotvená. Tak budu moc ráda, pokud jsem tě inspirovala a přidáš se, a nebo možná tenhle kurz už máš za sebou, tak budu i ráda, když se podělíš do komentářů, co to bylo, co přinesl tobě. A taky budu moc vděčná, když i tuhle zprávu budete sdílet mezi další ženy, protože věřím tomu, že čím víc spokojených žen bude na světě, tím víc bude spokojených vztahů, spokojených dětí, spokojených rodin. Protože s náma to opravdu, řekla bych, jako stojí a padá. A naopak, když bych řekla třeba, když je spokojený muž, je spokojená celá rodina, může a zdaleka to tak být nemusí. Jo? Ale většinou, když je spokojená žena, tak opravdu ona kolem sebe vytvoří to láskyplné prostředí, kde se ta spokojenost začne rozvíjet i ve všech ostatních členech té rodiny nebo v tom partnerském vztahu. A proto je, ženy, tak moc důležité, abyste pečovali o to, jak se cítíte. Abyste pečovali o svoje vlastní blaho. Abyste pečovali o svoji radost, o svoje potěšení. Abyste pečovali o to, že máte prostor si odpočinout. Abyste pečovali o to, že máte prostor věnovat se tomu, co vás nabíjí energií, co vám dává smysl. Protože když vyživíte sebe, tak nejenom vy budete mít krásnější život, ale i vaši blízcí. Je to nesmírně důležité. A já vím, že my v Čechách a na Slovensku máme takový ten kód té udřené ženy, která strašně maká a zabezpečuje všechno a všechny kolem a sebe klade až na poslední místo a cítí se vyčerpaná. A tohle je potřeba změnit. A opravdu, věř mi, že ve chvíli, kdy začneš pečovat o sebe, vyživovat sebe, začneš respektovat, vnímat a respektovat svoje pocity, vnímat a respektovat své potřeby, tak bude lépe jak tobě, tak všem lidem, kteří jsou s tebou v tvém životě nějak blíž v kontaktu. Měj se moc krásně a já se těším, že se uvidíme uvnitř kurzu a nebo na nějakém z dalších mých videí, nebo když bude příležitost i při nějakém společném živém setkání. Měj se moc hezky.